Čau, my jsme Slza, tohle je náš nový hudební pořad, kam si budeme zvát kolegy, hudební hosty, se kterými vždycky zahrajeme nějaký song, který pro ně něco znamená. A dnešním hostem je Jindra Polák. Já jsem si vybral písničku Hurt od Johnnyho Cashe, od toho, že já jsem se dostal přes jako k akustický muzice, hlavně přes unplugy rockových kapel, tak tohle to byla taková brána do toho, že jsem se začal zajímat o ty, opravdu o tu klasiku, o to, odkud vlastně všechno zešlo, ten rock and roll, to všechno, co mám rád, tak jsem vlastně pochopil, že to country a ten prožitek, který tam je, tak bytě zpívaný veselé, tak často mluví přesně o těch věcech, který v tom životě byly těžký, a že to je vlastně výpověď vždycky té generace a vlastně celý té třídy té Ameriky. A paradoxně se mi to pak vrátilo, že se mi hrozně líbí, když my jsme začali hrát s Jelenama, tak začali psát novináři, že zpíváme veselé o smutných věcech. A vlastně mi došlo, že to je přesně ta smyčka, že jsme se vrátili tam, odkud tohle vychází. Takže Hurt je vlastně tato brána pro mě do dalšího rozměru muziky. And you could have it all.
Tak jo, tak to by bylo. Tak teď na ostro. Tak jo, nacvičeno máme. No, tak teď už jenom to prožít. Ty bláho, možná ani ne, všechno. Ale radši asi ne, viď? Radši asi ne.